na hate, ale to nás nezajímá, DJ, my jsme prostě pro fair hru. Je to tak. Klidně je pak zruším. Já tady si zruším a přesunu jak sebe naučit, abych vyhrál nějakou sezonu. Hele. Shaker, zajímavý Abaddon jako first pick. Tak ono, když se koukneš, tak tam není zase jako moc hrdinu co brát za support, nebo aspoň na mě tak působí, já bych měl tak problém si vybírat. Nebo dobře, jako zase tak málo těch tam není, ale těch pravých prďáků je tam málo. Na můj vkus, mých oblíbenců. No jo, akorát, ale že... musím říct, že teda za mě Evil Genius, tyjo, je docela pick, je na můj vkus. Sorry. Vám je můj doktor, ale na to si moc nehraje. Volá ti tvůj doktor, že jsi včera ráno umřel. Nevolá mi, protože já mu spravuju nohy, já mu spravuju počítač a... Nevím, moje nohy jsou v pořádku, takže se asi vysral jeho komp. Chápu. Ach jo. No okej. Což znamená, že tím pádem Liquidi teda si jako... Já jsem ti jenom chtěl říct, že Abaddona mohli by to svorně zahrát na carry, ale vzhledem k tomu, že tam v půlu je Phantom Lancer, Magina, Juggernaut, jako Chaos Knight, OK, to úplně nestandardně, a Vardena, Phantom Assassinka, tak asi piknu něco to. No, a teď schválně, tedy, co myslíš, co je carry v EGčkách? Tíčka? Venom? Panda ne, asi. Hele, Arc Warden, to je agiliťák, tyjo. Já vůbec nevím, co to je, a když je to modrý a bliká to, tak si vždycky myslím, že to je support, nebo maximálně mirář, tyjo. Já bych taky řekl, že to je inteligenčák, kdybych u něj neviděl ten zelený kolečko. Já ne, ale vidíš to. Hej, teď budeme jak tupci, že nevíme, co ten týpek dělá, tyjo. Hej, kámo, tohle... Ale aspoň to provolilo hned na začátku, je to dobrý, tyjo. Jo, já nevím. Kdo z nich je na tom líbí, že? Tak hrajou. Tak já ti řeknu, kdo z nich je na tom zajímavý. Zajímavý jsou na tom určitě IDčka. Jako Liquidi to nemají napikovaný úplně špatně, no. Kustej Brista vepředu, Ed Shaker s Díkou vzadu, Lešrak, který už teďka jako není v téhle metě tak silný, jako býval dřív, ale pořád není k zahození. Silencer to přikryje a Abaddon zkusí zapracovat na nesmrtelnosti týmových kolegů. Tým Liquidi očividně napikovali hrdiny, ale úplně si nejsou jistý, kdo co chce hrát. Důležitý je, že napikovali. Ty i rozmysleli, hodili si kostkou, tyjo. Tyhli si, už si volevu na minimapě. A mě to zamrzlo, tak je. To odmrzlo. Super. Liquidi portí hned na mid do Shaker a běží položit observe wardu. Já si foukne šupák. Zajímavý, že IGčka potřebu úplně necítí, že by někam potřebovali dávat wardy, takže v klidu jdou, asi se poperou o tu spodní runu. A já někdo nějaký smoke kupoval něco, já jsem nic neviděl, takže ale asi... Ale řeknu ti... Shaker si koupil, ale to si asi teprve posílá. To nevypadá, že by někam vybíhali. No. Jako je to pozdě, nevím kam. No, trošku laguješ, no, nebudu ti lhát. Laguju? Ne, teďka chvilku jsi měl takovou slabší. Ale... Já koktám, tak nebylo to ono? Ne, v pohodě. Možná, že laguju já, víš co, to poznáme, ještě jsem. Jo, tak už to došlo k tobě teda v tom případě. Je to tak, už je to v Podolí. Hele, tak v pohodě týmy se rozhodli, že nebudou dělat žádný fibička, takže... No, počkej, už jsme viděli pár zápasů, kde se jo, já vím, kde kontrolovali spodní runu, dva odešli na middle, tam odevzdali double kill first blood a ještě přišli o vyběr runy, jo, to jako, ano. Ale to nehráli Liquidi, takže i když, no nevím, jestli nebyli Liquidi z Vegas. No, možná jo, to každopádně už se poučili. Okay. Proběhlo krásný královský dělení, tyjo, všecko, byla to gentlemanská dohoda, všichni jsou spokojení. Hele, tak... Máš teda asi pravdu, fakt ten Arc Warden bude asi keríčko. Dole s AAčkem proti Abáčovi.
tam si netroufám říct, kdo na tom bude líp, kdo na tom bude hůř a nahoře bude, Oni zatím to by... vypadá, že tam, nebo zatím je tam lešerak proti pandě, no, ale pandě už tam běží, tlustý, modro-dvouhlaváč, nebo ne? Zůstává na tom. teď Ale ještě... hej, koučkej, pipíčko na midu, Tyjo. tyjo. Venomancer, Shaker ho tam krásně odříznou, oni tam teda Nestihl jsem to, několik oni přijel, takže byl rozjíždějí takový game Abaddona ještě bank. nahoře. Já jsem, Dole. dole, dobře. V pořádku. To bylo rychlý. Já jsem totiž koukal. Chudáci diváci, ty budou nešťastní. Já jsem koukal, jestli ten Warden, jestli je to milý, anebo Range hrdina. A on přišel strašně blízko k tomu Baronovi a tím pádem jsme A přišli počkej, Abáč je o zase pipíčko, trošku no. A Bač je vždy nejistý, okej, jo. zase. A Bač, Páč ten se toho nebojí. vypadá mind control, vypadá, že prostě musí s nima zahrát mind game a vypadat, že je jako nesmrtelný. Teďka Ono to já nevím, Shaker. jestli tak bude vypadat, až bude mrtvej, ty jo. Shaker mu jde. Shaker mu tam jde pomoct. OK, řekneme si linky. To znamená na midu se spolu poperou Fata s Bristlebackem a Artezi s Venomem. OK, takže máme Kerryčko Arteziho na midu. Je to, řekl bych, že je to tím, že Artezi neměl nahranýho Arcwardena, za to Fear, starý mazák, ten ho má na tryhardinýho, takže si rád si zahraje na druhém Kerryčku s PPDem. S jeho kámošem PP Dým, takže ty spolu dole jsou proti Abaddonovi, jak jsi říkal, no a horní linka tam Kuroky se Silencerem chrání Matumbamama na tom Lešrakovi, což je Kerryčko za likvidy a hrajou proti Univerzovi na pandě, přičemž teda Jerax s Airshakerem roamuje. Já jsem myslel, že tam klikal, že stakuje, ale nestaknu tam nic, takže nevím vlastně, co ten jeho výlet k Abaddonovi byl. Nevím, jestli tam divordoval, podle mě ne. A teď už se vrací na horní linku, takže tam budou hrát 3 na 2. Jenže tam je, tyjo, Panda Ogre Magi, to jsou tlustý hrdinové. A rozjíždějí To, ale vždycky tam Kurokiho, něco rozjíždí. tyjo, no, ale Lešrak bleskama spozdil Pandu, teďka dostal tyho Silence a ještě Fissure. No a tohle to je... Strestali Pandu. Já jsem chtěl říct, že ona Panda je tlustá jenom vizuálně, ale dokud nemá účko, tak... Dokud nemá účko nebo nějaký větší item, tak je spíš tlustší ten Ogre Magi, který... A tak ona tlustá je a on podle mě neviděl o tom Shakeru, oni ho tam dlouho neviděli, on se někde toulal, nepočítali s tím, že tam bude, až tam přijde. Ale až teď koukám, že na Ogre Magi je Sumail, což vzhledem k tomu, že standardně hraje Midaře, tak... Vzhledem k tomu, že standardně hraje Midaře, tak nevím, jestli to uspokojí jeho touhu mikrovat, jako, protože má sice... Má sice jako tři aktivní spely, on má piknutý na jednice jako jenom jeden zatím, ale i Ale když postaví Aghanim, no, povídej. ne, jenom jsem doufal, že Airshaker dole něco vymyslí a on se tam potkal bohužel s AAčkem v dolním lese. Nic nevymyslí. Tak vymyslel, Ale že... tak nikdy nevíš, Sumail si tam může ukojit svoje mikroego. Tím jsem chtěl říct, jako, že má ego, že není to ego, že není mikro, ale že má svoje ego v rámci mikrování. A postaví si třeba dominátorku, co ty víš, nikdy nevíš. Jo, ale chápu to, jako jdou za Ogremaga postavit itemy, který naklikáš, že jich máš jako 6 v inventáři, to jako nepopírám. Hele, a teďka ubrání tu věž. On je tam v pinu zvon, čeká, co bude, Tady ale... ten... Čeká, co Hlavně mu bude, tam dali ale... ten shaker a jemu, on má, za Je chvilku mu ze skončí zadu. ten invis, až se tam jen tak objeví, tyjo. Což To asi vůbec udělá, nepřál. protože... A už je vidět, hele. Shaker to A zavardoval. rozjede? Nerozjede, kašle na něj. Oni by to asi neprošli přes tu věž. A počkej, oni tam mají creepy a Hej, on ale čeká jdou jenom, a či... Panda Ne, jde. ne, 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 podle mě ho teď viděl. Jo, už přichází Jo, už tam není pingování a oni na ní pinga. naběhnou. Hele, věž je dole, takže ty hrdinové můžou. A už jim tam Mě toho přišel z Shakera líto, midu tyjo, on Artezi má s pot level Venomem, 1. takže tady bude boj. Stun dostal, Shaker dostal stun, no, Panda ho opila, ale Fissura řekla ne. Fissura řekla, sklidíme to, kluci, nebudeme divočit. Jak jsou Ne, na Shaker tom na level 1 zachoval chladnou hlavu a Lazity? kontroloval tu situaci. Tak na Lazity Dinaje vede rozhodně Arcwarden, ale tak on tam
Abaddon už se stáhl z té linky a teď farmí po lese. On už se stáhnul dávno, on věděl, že to vůbec nemá smysl a začal víceméně hned farmit v tom lese tam dole. Co viděl? On tam přišel, zkusil se tam hrát chvilku na hrdinu a to se mu nevyplácelo. Tak... To Art Wardena nějak nezdržoval před farměním, jenom se tam pižlal s AAčkem a to nik ničem nevedlo. Já si myslím, že tohle to byla asi lepší volba. Já s tebou souhlasím, od té doby se jsme zjistili, že tam jsou dva rangeáci proti němu na té lince, tak to neměl úplně jako, neměl to lehký. My jsme to samozřejmě viděli, jenom jsme nechali diváky trošku... Napětí. V napětí, jo. Ale teďka Artie si rozjel na midu Fatu, použil účko, tyjo, no... A ta Fijura byla trošku nešťastná, no. Hele, ale přišel tam ještě o Gremejai a... No a tak tam je Sumarl dost jako, a jako tlustý je hodně, ale to přežije ten Bristol. Teď teda použil... Ještě... Ne, mu chybělo to použil tři many do Fijury, tyjo, nebo čtyři. Použil manu. Teda použil Vandu a zachránil se, vytáhl se z toho. Jako, ukázalo se, že Sumail je rád, že má tlustýho hrdinu, protože svorně naběh mezi ty čtyři. Ale jako málem ho zabil, no, nechybělo moc. Když už si mezi tím Svardenem postavil Midasku, takže ten už si zuřivě farmí a tam vůbec nejde dole kontestovaný, takže ten si tam dělá to chce a farmí si jak chce a teď bude farmit ještě rychlejc. Mezi tím nahoře Matumbaman se svým lešrakem pušuje dál horní linku. Já to koukám, no. Tam fouká i do druhé věže. To Ogremageovi nelíbí, dává mu stůl, portí mu tam k tomu panda a opí. No, tohle by mohlo dopadnout zajímavě. No, zajímavě, ale pro Matumbana. On mu dal stun. Ale tohle to asi nepřežije, nebo přežije, bude tam nějaký žužotrik? Škoda, jo. Napil se a džukoval, ale... Tohle panda byla tlustá kolem, ta věděla, že tou cestou kolem ní nic neproklouzne. Já teď by mohli ale rozjet na... Tam mohla být nějaká imbahra s stromkem, že on se tam mohl zablokovat. Panda nemá už žádný tanga, takže by to nesežral, on by mohl odportit. Bohužel, nemají mojí mastermind, takže to nedokázali. Kuda. Ale dole, když se koukneš, tak tam proběhli ve smouku. Shaker a Abáč rozjíždějí tam Bristlebacka, ale... Dobře, tak teď se nejsem jistý, kdo koho rozjíždí. No, Fear umře. Umřel Ark Warden. A? Oni budou pokračovat pod tu věž dál. No, to rozdělili. Tam... První to odnese Ogre Mage, ale je tam zablokovaný i to AAčko. Tohle z toho kluku úplně nevyšlo, asi jak si přáli, tyjo. Je škoda, že tam nikdo nenaportil. Co to je Venom, kde je? Tak Artizi má port a cooldown, ale Artizi neportí a Panda cítí, že chce asi díku. Takže Panda se to nechtěl zúčastňovat. Tam PPD jak portil s tím Shakerem, on portil a Fissurou ho zastavil Jirax. To bylo nepříjemný. Chudák. Viděl, že tam je prohraný. Jako Liquidi tam naběhli ve smouku, obklíčili to v podstatě ve třech. Pak to vypadalo s CGčkama, perspektivně když tam byli taky tři, ale bohužel Fear už byl s Arkwardenem tak rozjetý, že jim nedalo moc práce. Nedalo moc práce ho doničit, no. Hej, ono je sice hezký, že Ark Warden je nafarmený, že si farmí podle statů, ale Liquidi tlačí. Teď ve smouku nebej... rozjeli Matumbama dole, tyjo, Univerz s Pandou a Sumail s Ogremejaem, byli na dvojka, teď Panda použila účko a ani stun, Imba Matumbama na nezachrání, no, tyjo, ale upálil Sumaila pěkně, tyjo, Shaker Fissurou, málem si ho vzal sebou. Ale to je kdyby, tyjo. Hosky ho upálil, ale bylo to k ničemu ve výsledku. Umřel, tečka. To už se nehraje, na to si nikdo nechtá. Svorně jeden proti čtyřem a stejně si málem vzal jednoho sebou. Jako proti dvou hráčům, ale čtyřem jednotkám. A teďka na midu Fata rozjede Artizi. To může palit holky v hospodě, tyjo. A naflusnul ho a Artizi se odportí. Nemaj stůl. Na to, že někoho upálíš skoro, když jsou proti dvě čtyři, na to můžeš balit holky v hospodě, tyjo, ale nemůžeš to prostě počítat do hry, na to se nehraje, tyjo. Prachy z toho nejsou, exy z toho nejsou, prostě ne, tečka. Teď byl epický souboj supportu o spodní runu, kdy... PPD byl velmi blízko, ale Jirax s Shakerem
Přece jenom zkusil, jestli Fižura nebude dost na to, aby stihl ty runy doběhnout. No nestihl, no, nebudu ti lhát. Ale teďka Bristol bude tlustý, no, dodělal Vanguard. V 10. minutě. Not Batman. Ten... Liquidi už se stavou na midu, takže to vypadá, že možná budou chtít dát i tu midovou T1 věž, což se nevím, jestli se vyplácí teďkon stlačit. Arkvarden má pořád v podstatě jenom midasku, obyčejnou botu a v Rightbandu. K tomu teda má Staff of Wizard a Belt of Strange ve staši, ale mu asi teď nějak nepomůže. Venomancer tam sice svorně staví svoje vardičky a tváří se, že útočí, nebo se brání, já nevím, jak se chce vlastně tvářit, ale zdá se, že to funguje. Ani pan Bristleback to nevypadá, že mu to příjemný úplně. Jo, oni našli Sumail Dále a si stunul ho, vždycky Jerax dive. zastunul, takže Sumail neodportí. Ještě rozdal nějaký stuny, ale ten na to zemře. Minus Já jsem myslel, že aspoň intelligence. to AAčko přežije, tyjo, že jenom Ogre Mage z kapel, i to AAčko padlo, to už je Tam. hodně smutný biograf. Tam ten... Smrt PPD ho jsem neviděl, protože jsem koukal, v co se vyvrbí ten smoke. Jak byla to taková docela řízená bajta, Matumba mám naportil na tu spodní věž z toho midu. Tím vytvořil zdání, že se neděje nic jako úplně nekalýho. A oni Měli vyběhli budou ve chtít smoke. chytit toho Venomancera, Ale ty jo. jdou tu Artizu, ale Artizi flusne je, tam víš co. Ale Ačko, tam použije účko. No a Artizi dal účko, to nepřežijou. Ten Silence je mrtvej, To má ten Bristleback. spočítaný. Bristleback zemře, ale vzal si sebou teda Venoma. Nebo nezemře? Ne. Bristle je tlustý. Je moc tlustý. Hej, a Universe? Universe nemá účko. Nemá účko, Nemá, takže nemá. zemře. Nemá Ten účko. Ogrange má ještě stun. A to, on by ho dorazil, toho Bristla, ne? Ne, nedorazil, má moc Ale životu, škoda. Bristle je tlustý moc. Běhá kolem něj. No, zdá se, že EG Abaddon. chtějí asi zdržovat, než se Arkvarden v roli Fira, nebo respektive Fir v roli Arkvardena nafarmí a pak to nějak zničí, ale já pořád nevím, jak ten hrdina funguje, Ale takže teď Fear těžko rozdělil říct. Silencera nahoře, nakopíroval se, hodil všechny, já už si vzpomínám. Jo. Já jsem línej teď číst a studovat. Takže se budu Já tvářit, že všecko vím a všecko ti odkejvám. nemůžu číst a studovat, protože by to bylo Jo. vidět. Ne, já, že bych zapnul autokameru a trošku pojezdil internety. Jak jsme na tom zatím se statama, hele? To tebe nahráváš? Jo, nahrávám. Jako... Šikovnej. Začal jsem nahrávat, potom co jsem pozdě vypnul sázky, tak tam... Měl jsem tam takový spouštěcí mechanismus, co jsou ty věci, které standardně neděláme, jako vypnutí sázek, zapnutí k nahrávání. Takže doufám, že nahrávám úspěšně. Hele, ve 13. minutě, OK. Já jsem určitě chtěl kliknout, ten jsem kliknul. No, Liquidi teď během posledních 3 minut. V 10. minutě měli IGčko zhruba tisícovku náskok, což není moc, Ale teďkon si ale vydrž na midu se něco je děje, to tam tak, rozbije všichni z PPDho, Liquidi zuřivě divujou. Bristleback naflusává PPDho, toho odříz Jerax, Ale takže oni to nevědí a už PPD. to vědí. Už ho našli. A AAčko to má spočítaný. no a teď tam Kuro trošku s tím Silencerem blokuje toho Bristlebacka, který, ej, a teď zabili neprve Panda, zašlápla Kurokiho a teď zabijou i Faťu. I když je tlustej, tak ještě pořád sám nedává. Tam teda Abaddonovo účko spustí. Ej, ten je tam v pasti, úplně Je, nejvíc v on se pasti. nedostane ven. No. OK, vzali si někde v tom fightu Ačko, ale řekl bych, že jsou s tím EG spokojený. A Fear si dal double kill. To jako by chceš. Tak Tenhle ten dive byl moc zuřivý, no, to byla EGčko škoda. vyhráli 1700 zhruba, tyjo. A Liquidi přišli o 600 necelých, no, to je jako, jo. Takže tím se nám trošku změnily ty statistiky, o kterých jsem chtěl mluvit před tím fightem. A teď se podíváme, jestli si Fear vezme tu... Ne, vezme si tu běžku. No. Konečně nějakou běžku, to by se A docela teďka hodilo, tohle Jerax spotkal se s Pandou, Panda okamžitě použila účko a zabije ho? No jo. Ej, nech ho popojit. je. Popošil. No, tak tohle by mohla být i T2. Protože EGčka jsou všichni na jednom místě Matumbaman, ten asi možná zkusí trošku ubrat tý druhý T2, trošku to tradenout, asi. Ne, oni se teď nebudou chtít brát tu věž. Panda nemá účko a Jako... Ačko. Účko bude mít až za chvíli.
Mohli by si vzít tu jedničku. OK, A máme pauzu. pauza. Můžem shrnout. Tak já se podívám na grafy, ty se nebudou chvíli měnit, i když mám tam přesto Gamers Post. No, likvidi v Networthu vedli zhruba o 2000 a tou akcí to IGčka smázli. To znamená, že nebylo to jako nějaký drastický vedení, no, ale každopádně příjemný. A pokud jde o XP, tak tam IGčka jsou asi 1500 ve vedení, takže příjemný boost pro IGčka. Trošku je to vrátilo do toho early slash mid gameu, který se blíží. A myslím si, že Early jsou v pohodě. slash mid game se teprve blíží. Early slash mid game, který se blíží. Hele, já teď každopádně si Liquidi vezmu té jedničkou, víš, nekontestovaně. Nekontestovaně. Oh, Ačko tam Tlačí. jen tak šmejdí, ale oni ho vidí přes tu vardu, budou si ho chtít vzít. A jako Shaker by si ho chtěl vzít, ale nemá líku, takže se mu skáče, se mu na ten klip dostává špatně. A teď nahoře odportil Silencer domů, tyjo, přijde No, to měl to tam očko od těsný, to jo. Ačka. Měl no. Teďka Fata tam portí, ale nahoru bude si chtít vzít Fíra. Ne, on neví, že tam je. On brání jen tu věžku asi. Jak se tváří, že tam není. Jo, on tam nafusává Nekra, který postavil Fír zjevně. No, ale hlavně Fír dorazí si tu věž. Firma dvojkový Nekra, dorazí asi. No, ukaž se, Fato. Zazmatkoval. Respektive chtěl to Nekro zničit, ale teď, no, Fír odporti. No, jenom ještě, když se vrátíme k té epické akci na midu, kterou trošku divili Liquidi mezi tu tajničkou a Trošku. tajničkovou věž. Tam, jako na začátku, odřízli Shakerem toho, teď nevím, jestli to byl, Ačko, ne? kdo to byl, Ačko v lese, no, PPD. Odřízli, jenže Kuroki se Silencem tam stál a on se k němu nedostal, on se k němu prostě nedostal Fata s tím Já si myslím, že Bristlem, to aby do něj nevěděli, že sekal. tam je odřízli. Potom, co to zjistili. Každopádně teďkon zbachovaní se dole smloukli, probíhají dole na to Abáčem, který už si pingujou. Artvarden je tam taky připravený, ten se bude tvářit, že asi jenom farmí. Ale Abáčem to Farmy. nesežere. Jo. Oni je totiž, více já mám pocit, že se smoukli na té vardě, co je u té midové věže. Nejsem si tím 100% jistý, ale vzhledem k tomu, že se tam před chvilkou kreslili na mapičce, tak to asi bude ono. Že smoke přišel Jo, vniveč. teď Kuroki Teď se ještě vydal na objevili. No, počkej, bardovací Silence tam misi, našli, jako no, ale domy. špatný. Bylo rychlý. To nebylo hezký vůbec. To jo, teď. Na to, že mu to tam ještě Abáč kreslil na minimapu, tak to vlastně bylo dost špatný, tyjo. Teď, každopádně Abáč se si kreslila, přitom ho Fear docela rozjel. Tak Kuro šel správně na tu warding misi, prostě s tím pětkovým supportem, no, ale nebo čtyřkovým, ale Jít do klifu proti smouknutým lidem, ty já nevím, jestli to úplně tak jako jako správně jít na nevěděl, misi, že ty jsou jo. smoukrutý úplně, i když jako tušil, dobře, tušil. Kresil tam Jirax co, takže minimálně tušil. Ale tak prostě do toho klifu, víš co, vidí, když tam ty kerička s tebou neprojdou, tak jak se tam máš jinak dostat, jak tam máš tu vardu položit. On věděl, že tady Počkáš chvilku, končí. než se ty lidi objeví a pak tam Ne, jdeš položit. počkáš to, chvíli Nebo si taky počkáš a smoukneš. chvíli počkáš, že hned všichni křičí, Vardy, kde jsou Vardy, supporti, co děláte? A Tohle není public, já věřím, že tam je přátelská atmosféra, no, tam se lidi určitě tam plácají po vyloženě. zádech. Říkají si, dobrá práce, kámo, ty jo, Kurovlez čestitě do mi na pivo, klifu ty jo. a hele, a teď rozjedu toho Baruna. A Panda díkou skočila na Fatu. Fatu teda zastunovala Artizi, hned po něm jde, použil lůčko. A Baron ten se přes lůčko vyléčí. Fatiatio zastunovaný od Ačka, ale vyběhne z toho. Teď to přikryl Kuro Silencem a no, ale ten Abaddon, ten už svůj druhý život použil a Ale počkej, přišla tam trestná výprava, tyjo, která bude srovnávat účty, tyjo. vezmu si Tam se Artiziho. nějak nerozmysleli, Artizi ho by kom mohli. půjdou. Hele, ne, ty jo. Je to jak říkáš, no. Aspoň, jo, tak aspoň. Matumba Man si vzal aspoň toho Sumaila a teď teda se jim podařilo zabít i Univerze. No, ale jak říkáš, no. Přišlo, že tam byla nějaká špatná komunikace, protože tam se všichni rozběhli každým jiným směrem.
Shaker hodil k Fissuru a řekl, jděte si kam, kdo chcete, a vyběh úplně někam na klip zuřivě. Já chápu, že běžel směrem domů, že to bylo jakoby v rámci nějaký sebezáchovy, ale kdyby se soustředil na jednoho, tak to mohlo vypadat trošku jistřejic. Na té horní lince se potvrdilo mý tušení na vzpomínky, které mám v Ark Wardenovi, že kromě všech skillů může fučku, jak se rozdvojí, používat i všechny itemy. To znamená, že od něj chodí 4 nekra, což je relativně armáda. Je to, jak říkáš, no. Ta prostě na tom midu. Na tom midu. Se likvidi nějak neúplně dobře skoordinovali. Ale tak... Takže teď ten Ark Warden už byl asi trošku nepříjemný, když má travelky a ty nekra, to... Nevím, no, jako... 20. minuta, je to napušovaný až k bázi. Ale No, půjde. No, likvidi zkusí Roshana, ale EG jsou blízko, jediný, kdo chybí, je teda Artisy s Venomem, který ještě nemá cooldown na účku, a už teď se mu otočilo, to znamená, že IG nečekají na Artisyho a rozjeli to. Fear z nekrama hrdině vyběh na Batumba Mama, což je keryčko od Liquidu. Teď se tam teda točí ještě Jerax a oni toho zabijou, toho Batumba Mama? Ne. Vyhodili ho Jerax, Jerax zastunoval, teď možná Jerax položí život, ale to je... Ne, nepoloží. No a teď dole teda Fata zapomenutý s Bristlebackem, tomu to teda spočíte. Ale Jerax tam přiskočil a zachránil Fatiu ještě, a ne. Nakonec ho zabili. No, ale ani PPD ho nezabijou, tyjo. Já teď ještě Mind Control s Abanonem zkusí, ale to je prostě špatný. Tam už EGčka se healujou a teď si vyberu ještě Mind Control. No. Bylo až nečekaný, tyjo. Tam hezky EGčka, tyjo. Teď si vemu ještě toho Roshana. Já jsem měl trošku strach, že EG, když tam naběhli, takže jenom rozeženou Liquidy, ale v podstatě z toho nic nebude, no ale Liquidy... I jako Liquidy umřeli na to, že se úplně dole zůstal Bristlebeck, protože všichni honili toho Matumba Mama, kterýho tam Abaddon a Shaker se snažili zachránit. A ten Bristol nějak zapomněl dole, najednou se EG řekli, hele, tak zabijem tady toho Bristlebacka. 4 ho rubali, no a do toho Jerax svorně skočil s Shakerem, aby ho zachránil, no a na chvíli ho zachránil, ale pak tam prostě nebyli schopni fokusnout aspoň jednoho z těch hrdinů, no, Liquidy. Jako to účko od Shakera bylo určitě krásný, ale byl když tam nebyl žádný follow-up, nic, čím by se pokračovalo, nic, co by tam rozsekal, že on tam skočil, vyhodil si spell a svorně umřel, no, ale... Ej, Fear začíná být mega tlustý. Fear je o 5000 networku před Bristlebackem. Teda i teda Bristleback s Venomem a se Shrakem jsou vyrovnaní. Teď našli... našli Feara na Aquardonovi, toho teda Strestajho? No, Strestajho, ale... Zabralo jim to chvíli. Teď ještě Arteezyho, přes Silence Kurokyho, Arteezy naflusaný od Bristlebacka a teď ho šoupnuli krásně. PPD zachránil, Sumail mu hodil na hlavu ohnivý stunovací kladivo. A čekaj, tenhle šrak! Jo. Ne, tenhle šrak umře! Tak to kecáš. Ježiši, když to tohle milí, tam on tam stál fakt jenom na milimetr přesně, tyjo. To ty chvíle, kdy si řekneš, jo, teď odpor, tě nebudu nic riskovat a bam, tyjo. Já se radši utíkat. To tak, no. On PPD jak stál blízko, tak asi viděl, že portí, tak to zmáčknul a stihl to doletět prostě, no. Protože podle mě on čekal, až ho to přeletí, aby ho na tom útěku trefil tím účkem a když viděl, že stojí, tak si mnul ruce, bych řekl. Tak to bylo carry za carry, no, tak na konci z tohohle smouku oni to krásně srovnalo, tyjo, na to jak Liquidi vedli na věže, vedli na killy, tak najednou je to 15-15 na killy. Tyjo, a EG vedou na XP strašně. I na goldy, o 7,5 tisíce vedou EGčka. To se z toho docela vyškrábali.
Jako oni na kily sice likvidi jako vedli, ale jinak je prostě díčka přefarmujou, protože Fear ten s tou portačkou farmí nahoře dole, nekrama, pořád tlačí. Teda likvidi mají tu jedničkovou věž pořád na té spodní lince. To by si mohli dojít i Gčka. Mají té jedničkou ještě na spodní lince, ale té trojková má jenom půlku HPček na horní lince, takže no, otázka je, co je z toho větší výhra. A když se koukneš, tak Liquidy si za posledních 5, možná 10 minut nikam neposunuli. Oni napušovali prvních 10-15 minut a od té doby se maximálně rvou nejdál u nich v lese, tyjo. A to je celý. Po EG pomalu přebírají vládu nad tou hrou a Liquidům se to tím pádem trošku vymyká z ruky. Uvidíme, co teď co myslí. Jako jestli je otázka, jestli teď nechat jako Artvardena ještě víc farmy, on už má asi 2500, já nevím, co teď bude rozhodně stavět a netroufnu se ani hádat. Abych postavil, kdybych to byl já, tak bych postavil nějakou kravinu úplnou, ale cítil bych se hrozně dobře. Teď budou dělat, jo. Má ještě nějaký smouky? Shaker má smoke. Je blbý, že? Mají jednu jedinou vardu, to mají víceméně mezi dolní runou a midem. A to je celý, co oni vidí. Mají teď vision v podstatě nulový, když si ho přepneš. Ale oni zkusí. Operou se o tu tedničkou, víš, nebo operou. Bojí se, že tam... Oprávně se bojí, že tam IGčka jsou v trochu silnější sestavě, no. Teďka tam Fear ještě naportí, Jíčka si vezmu asi rovnou tu terbikovou věž, minimálně se o to pokusí. Ale to už by se rvát mohli, jo, ale oni tam mají toho Lešerka, a Lešerk nemá ani port, má port, port má, ale... Artizy mimo jiné dodělal Aghanim, to znamená, že ten Venomovo účko, no má 15, třeba by ještě level už bude, tyjo, bolet o trošku víc. No a Liquidi, tyjo, nevím, jestli mají damage vlastně, protože OK, ale Lešerek má, tyjo, 1400 HPček, takže žádný velký tank to není, on má Eul a BK postavil, aby se mohl prostě v těch fightech prát. To znamená, že ještě nemá Soul Booster, Octarín, nemá nic z těch itemů, aby tam mohl pořádně vysvítit a ustál to. A jako Bristo, ten je na tloušťku, ten má taky BKBO Vanguard a Pípu, což je sice super, ale tyjo, jako dobře no, má 250 damage, ale nejsem si jistý, jestli to úplně... Hlavně, víš co si koupil, víš co koupil Arkvarden? Ne, ale už se dívám. Tyjo, OK, I got it. Tak musím, říká hozená rukavice. Kopír se toho nebojí, jo. Já tak víš co, on je v pohodě, protože jako OK, tak ten Bristo by s tím byl možná zuřivej, no, ale zase jako víš co, oni nemají pořádného stříleče, Silencer to je support, takže ten Lešrak s tím jako Divinem úplně parádu neudělá, tak si říkal Fear, ale tak to říct ten Abáč, jo, já nevím, ale jako mohl by se to vzít na páče. Ale ono, kdyby se zdíval, tak před chvilkou on si nechal tu ilusku na dolní lince, kde jako vokusoval, nebo vokusoval, spíš tam sparmil, jo. Oni tam přišli ve třech, ale chvilku ho zabíjeli, no. Tak, a jestli jsi takhle dlouhodobou s iluskou, tak Bůh ví, jak jim budou rvát ve skutečnosti. Tak na pušování je to rozhodně dobrý, bude společně s těma nekrama dávat dost velkou damage ta iluze teďka. Respektive iluze, ona je to kopie spíš. Vidět, konci se vydali na průzkum do nepřátelského lesa, trošku se tam zavardovali. Roznáší vardy, ale EGčka... Možná zkusej tu dolní T2-kovou věž, blbý je, že EG už jsou před jejich bázovou věží na midu, takže to asi tradeovat určitě chtít nebudu, taky už tam máme nějaký porty. Fata na porti, ale je zatím sám, tyjo. Teď ho rozjeli a Ačko mu dalo stun, z toho uteče, neuteče, on zamrz. A mezi tím jim dal Varden, tyjo, na midu. No oni nahoře, tyjo, oni se řvou nahoře, teda na midu a nahoře to rozjíždějí. Artizy použil lůčko, Panda se rozskočila, tyjo, Kuroky ho zastunovali a zabili instantně, ten chudák.
Nebo nic, teď toho Fatu zabiju s Bristlem. Se z toho vyseká backupem. No, jak jako bije Artizio, Artizi portí. Ale zastunoval ho Jerax, Jerax ho zastavil. No, ale tak vyčistili to nahoře pěkně. Jo, běží tam na straně Bristle. Nejlepší, že se ten Art Warden zase tam jenom měl Ilusku, kterou tam jedno Lešterka tam málem zabil, zničili Mraxy, ale jinak si v podstatě v pohodě farmí na Enchantech, jo. Je to tak, no. Jako víme, proč tenhle ten hrdina není asi ve standardní metě ještě za play. V kapitánském módu. Už víme, proč je to first pick, jo. Je to tak. Ne, prďo. A já myslím, že tam byla velká bitka na midu, nebo velká bitka, dobře. Honili se tam s Bristlebackem 4. A on si nahoře dával v klidu to pík, ale ještě jsem málem zabil toho. Ale zase jako, jestli to má být malý uklidnění pro Liquidy, pokud jde o rozdíl v networku mezi Arc Wardenem a Bristlem, tak se zvětšil jenom o tisícovku za posledních 10 minut. No, jako, to je super, ale co tam ten Bristle udělá, jo. Počkej, nebudu říkat, že ten rozdíl absolutně 6000, ale relativně jako nenarůstá nějak moc rychle. No, nebude s tím asi dělat nic. Teď se všechny uklidnili jistě. Oni ho teďka prostě nezabijou. Teďka teda na XP to stáhli Liquidi, no, ale na Network jsou pořád o 15 000 vepředu a... Hele, Arc Warden, tyjo, iluze a prostě si vemou přes backdoor protekci, si veme s těma nekrama ten horní Rax, no jasně. Čau. Se zaplím backupem teda ještě, aby tu iluzi nepřipadly a nevyply. No. Jo, to nezajímá, no. To je prostě... Hele, teď na midu zkusí vzít Artiziho. Veš, Rak ho zved, stun pod něj. No, ale z těch Artizi vyhodit účko, než dostal stun. Takže je trošku nasiflil, dobře. Artiziho strestali, Silencer si vzal. Vzal si svý dvě inteligence a Matumba mám... Odportil Hivar, no ale jako docela jeho u studny to Artiziho trojkový účko Saganem pojíždilo. No ale k čemu to bylo, víš co, je sice hezký, že oni tam zabili jednoho tyho na midu ve třech, ale Iluske mezi tím dala Rax, jako... Nevím, tohle je trade, který bych klidně podstoupil, tyjo. Tak... A víš co, to je trade, který já bych podstoupil velice rád, protože já většinou takhle někde chcípnu, ale žádná Iluska mýho kámoče nedává Rax, tyjo. Tohle je slabý trade, tyjo, z mýho pohledu, tyjo. Většinou takhle někde chcípneš a tým řekne, teď nějakou 5 minut jsme teďka čekali a chtěli jsme jí tady push, vole. No, nějak tak to více méně funguje, tyjo. A teď rozdíl... Ale... Hej, vyšoup se, PPD se vyšoup a okamžitě Suma zastanoval Jiraxe. To znamená vzhledem ke vzdálenosti, ano. To se mi líbilo. Suma má Lenci. To byla... To bych kdy já zasmatkuju a šoupnu se ještě víc do nepřátelských klení. Čímž je sice na pár vteřin šokuju a lidi nevědí, co se děje, ale já pak můžu stejně. Ale... A Firová Iluska, strana číslo 2. Backup, já má se jen jednu nekro, takže ta backdoor protekce je silná v tuhle chvíli ještě. A ta by se dohealovala, no. No, ale... Ale musel tam být Abáč, musel se tam zmínit, že tam je a dělat něco, je to zase malý zdržení, že jo, to... Oni teď nemůžou víceméně nikam odejít, protože ve chvíli, hlavně nesmí si dovolit, aby se jim napušovala nějaká strana jakákoliv, jakmile se to stane, tak on tam prostě nikam pošle Ilusku a když si někde budou rvát v pěti, tak tam prostě bude někde skovaná Iluska, která si bude jen tak rubat do nějaký budovy, jo, to je... Teď rozjeli PPD se Sumailem, Matumba mám vyhodil backup relativně rychle, takže už mu skončilo, Sumail už mu dal zpátky stun, teď ho zabijou, tyjo. Tak PPD zemře zjev... No, jo, zemře. Vzali si teda oba nakonec. No ale Matumba mám, nezůstal mu z HPček, a teď ta panda, kdyby si ho všimla, panda si vezme Kurokiho. Tyjo, a mind control... Jestli si panda vůbec někoho vezme, tyjo. Mind Control ohealoval. Mind Control zap účko, aby healoval Kurokiho. To bylo solidní. No, Matumba mám. No? No, tak... Jo, panda svorně... Hej! OK! Tak... Tak tohle bylo takové, tohle bylo to šoupnutí, který by teď nějak předvedl standardně. Hej, odporně, hej, vzal si ho. Hej, tak nakonec tam zabili tři.
Jo. Tak já myslím, že se likvidi zvedají, tyjo, a ono ne, tyjo. Hej, vypadalo to, že tam fakt nezabijou nikoho. Že tam nezabijou nikoho a ta panda, že zemře nadarmo. No a pak díky tomu, že jsme se smáli nad tím mindplayem, co předved PPD s forstavkou, tak jsme Ale jsi tam vám... šoupnul sám? Ne, on ho šoupnul, Já on... kdo ho šoupnul? Matumba mám utíkal a PPD. Já, počkej, to nebyl PPD, to byl, to musel To být Shaker ho Shaker. mohl šoupnout Shaker, Shaker, to AAčko. byl Shaker to byl. PPD tam nebyl. PPD byl mrtvej. Ach jo. A koukni se, oni jsou zase v Kurokiho, tyjo, bázi v u nich, bázi, tyjo. tyjo. Fírová iluze, která dává 95 plus 354 damage. Tak tenhle mít. Ten bude rychlej, no. Já tam nejvíc irituje, že ten Fear si pořád ale jenom farmí někde v lese a jeho iluska dává budovy, tak to je úplně směšný, tyjo. Je to takový vylepšený Terrorblade, no, napušování nebo siréna. Ach jo. To si jednou výmysl, tyjo. Takže Matumba vám říkal, dobrý kluci, už utíkám od té pandy, nemůže za mnou. A Jerax se Shakerem, počkej, pojď bojovat, kam běžíš, my se tady s ním nebudeme pižlat. A teď rozjede univerz, Matumba mama, ne, No a Matumba koukni mama, tamhle, že týpek se hej, ty, naprotěnej, tyjo, a dává si další Fear. déšť, tyjo. Ne, jsou komedianti, tyjo. A oni už mají tu sakret reliku, tyjo. A ne, on si to bude stavit rádlo. Ne, on postaví druhý divine. Teda A nevím, bych z jestli toho to postavil stihne. rádlo. Jo, to je pravda, no, jestli to stihne, tyjo. Postaví na drzovu na druhý divine. Ale kdyby ta hra měřila uptime, kolik času strávil primární hrdina v bojích nebo v přítomnosti nepřátelského týmu, tak Fear vyhrál, bych řekl, jako na dlouhou dobu pozici carry, který se nezúčastnilo žádného fightu, tyjo. A má to A na má druhý to. divine. A zbořilo dvě strany. Ej, Ach doví, jo. jestli na konci si půjde zabojovat, jestli svorně si půjde zabojovat, myslím si, že ne, ale Matumba mám teďka ty, aby ho Arteasy neujedoval, tak si prostě BK bo na to, aby utek. On už, ne, a on má, tyjo, ještě pořád měl 8 No, vteřinový, oni tam teď takže. na form Hej, naportil Fear, jo, teda ale aspoň jeho Eluska. Artýzy ho degrem doskočil, to znamená, že to nevzdal a stejně ho zabil. Teď teda Fírová Eluska se boje statečně, ale nezabila toho Abaduna o kousek. Teď teda Artýzy za zabití Matumbamu zaplatí. No A počkej, ona, já ale bych to ty ještě s tou nekrát, ty nekrát. A ne, jo, zabil tenhle stříleč. Splnil svou Ježiši misi. Ona Kriste. tam byla totiž ta kobra, on stříleč vyhodil šíp a kobra mocně flusla. A Pír pořád farmí v lese, jo. No, Artisi se vykoupil a jede znova, tentokrát Fatu. A tam slyším, jak panda do něčeho tepe strašně. Panda se je rozkočila, aby dali Panda Bristlebacka a ona ho přiskočila, možná... rozkočila. Ona asi nedá, No, jo. jako teďka ten On Leštrak dál, on se to nebojíte, jo. už tu pandu docela rozjíždí, když je rozkočená, kromě tý, co má imunitu. A já panda si vzala Kurokiho. Jo, ne, on do něj střelil jednou Wardy, nebo? A už je Možná tam i pan tím. Warden, no. Dají poslední Raxy a jsou hotový, jo. A on už jim nedává Raxy, on jde prostě pro tu běž. Ne, tohle to je, tyjo. Mě to irituje, že tam ani nejde, tyjo, tak... Ne. Tohle je strašná pojížděčka, tyjo. Já on tam přišel. Jo, přišel se podívat ke studně, tyjo. Tak je to fér, tyjo. Došel aspoň do té báze osobně, takže... Takže je všecko dobrý a zachráněno, udržel si svou čest. Je to tak. Tyjo, Fata nemá Winter Compendium. Ten asi... Ten se asi nehodlá. Ten nedělá questy a asi nejde na mítě. Hele, tak... Jak bysme to shrnuli teď jako, no? No, vím, že nechci potkat Arkvardena někde. Je to tak. Jako je pravda, že... Standardně tak si říkneš, no jak dobrý, jako... Nakopíruje se, použije všechny skilly podruhý a tak.
No, když to jedeš na Nekra, kámo, a Divine, tak je to actually, a Telebotu, tak je to actually docela jako sick. Hele, MVP. Tak mně přijde trapního teď zmínit, jo. Ale tak ono už co, vem si, že ono to nebylo zase určitě, nám se teď zná, že to je strašně jednoduchý. Ale vem si, jak ta hra začínala. Liquidi tlačili, tlačili velice suverénně, zabíjeli, dávali věže a ten fear opravdu musel jenom někde furt být zalezlej a farmit. Já nevím jak ty, ale já na tohle to většinou nemám koule. Když už se dostanu do role, kdy musím farmit, tak to většinou nedokážu a někam se většinou připletu. A nemám z hola nic, většinou mám nějakou ušmudlenou hnědou botu, ty jo, a doufám, že něco našetřím, pak tam čtyřikrát umřu. Danovi potom prasknou nervy, začíná mě řvát. Takže ono to nám se teď zdá jako strašně směšně jednoduchý, že on tam prostě přišel, tam nepřišel, on tam poslal svého kámoše Ilusku, ten tam nasekal dva lidi, dal jednu budovu a zase zmizel. Mezi tím, co on si farmil vese. Ani prd, jo. On se 15-20 minut se fakt zdržel nějakýho fightin někde, tyjo, farmil si, jeho tým se udržel na uzdě, nenechal se někde jako zbytečně rozválcovat, pustili to, co pustit museli, bez nějakých větších pokusili se fightu nebo víceméně ztrát. No a pak to takhle dohnali, jo. Výsledek byl takový, jaký byl a byl z mého pohledu epický, protože já tyhle věci často nevidím, ale si budu nalhávat. Nebylo to úplně jako jednoduchý. Takže prostě a jeho tým MVP, no. Ne, to určitě jednoduchý nebylo, asi to taky netrénuji standardně na takovým hrdinovi, ale prostě Liquidi nebyli schopní dostatečně zatlačit na EG, aby Fear neměl tenhle prostor, no a on prostě se mu těžko, těžko bere ve chvíli, kdy Abaddon Tak musel oni měli opustit tu náročný, linku. že právě no, že ten Abaddon musel odejít a kdyby tam měli aspoň nějakého hrdinu, který by je mohl otravovat, no, který by tam mohl něco s ním dělat, jo, ale ten byl v podstatě víceméně od začátku sám a farmil si, jak si chtěl a potom, když Abáč odešel do lesa, tak už to byla úplná tutovka, že jo. Jako neměli asi zřejmě strategie Liquidu byla, že to se budou snažit zapušovat a prostě odtlačit. Ale vlastně se jim nikdy nepodařilo získat pořádnou převahu, no, v těch fightech. To bylo na začátku, vedli sice na killy, ale ne nějak drasticky a prostě nebyli schopni IGčka zatlačit natolik, aby třeba Fear se musel zúčastňovat těch fightů, aby nemohl konstantně pušovat spodní a horní linku a do toho Ono spíš farmit možná lesy. spíš v tom early, kdyby tam přišly nějaký gengy, ale to už můžeme takhle spekulovat a bůh, jak by to bylo. Oni se snažili tlačit, vem si, že vlastně i to byla část jejich neúspěchu, protože oni tam v jednu chvíli zatlačili, nebo respektive zaběhli až pod téměř T2 věž, kde potom všichni vychcípali. Tam oni je nutili bojovat, ale donutili je velice efektivně a pak na to doplatili, no, takže to takhle končí. Hey, nice, byl mi tady ještě jeden Kinder Mléčný řez. Tak Tak byl prostě. nám začíná další DJ. Hele, who knows, ale každopádně nastavil jsem tam odhadem na Steamu 5 minut. Jestli